Počkej, já se uču. Co to je ten papírek? Počkej, co to je? Jo, počkej, já jdu za tebou. Tak, a máš to. Já si myslím, že to jako. Sorry, počkej, já jdu pro to. Mám to vydělat, já jsem prknáč. Jo, dáváš, prknáš, super nápad. Tak, to nejde, jeho nápad. Tady jsou vozík pro mimina, protože máme vozík pro mimina. My nemáme společný mimino, ale to skáží. Budem. Půjdem dozadu, tak, ke státu, pořádek. Co jsi to udělal? Bude to ještě fungovat? Načej na to, jo? To je nápad. Tak, přemýšlej hlavou, ne? Co jsi dělá? Co jsi děláš? Co to děláš? Liže, Liže, prosím tě, Liže, však je léta. Nebo já nevím. Tak, když v tebe všiču. Tak, to omotám. Tak, půjdeme s vám nahoru. Tak, jdu nahoru, přece tak nevím proč vlastně. No, tak to udělám sanky, když už je to jaro, tak uděláme ještě sanky, no. Tak udělám. Tak to jde přesvítit. Tak, aby jsme neletěli, teda aby jsme to. Tak, máš radost úplně někdy jinde, ale jsou v pohodě, pašák. Tak, tady máme dopis na mám něco, ale nekoukej na to, Ačka. Tak, jdeme jít a dovnitř, ne? Tak, to zase necháš na mě všechno. Blik. To je jeden. Tak, kam to dáme? Tak, tady to vyklidím, tak. A vaček, který stejně někde nebude jíst, to je jedno, tak, pračku přesuneme, tak. Tak, klidím to, co je už více. Je, to je krásná. Zase musím uklidit. Co to? Počkat? Jo, to je krásný obrázek. To je to nějak asi připojit na vodu, nebo na plyn. Co to je vůbec? Asi plyn. To je plyn. Asi to je plyn, no, tak. No, takže... A kam půjde tohle? Tak, ten obrazec si hezky složím, ty. Nekoukej na to! Hele, ty si někam dej to a jdi co? Jo? Tam jde, jo? Třeba? Dobře. Tak. A co je zapojím tu pračku? To nejde. Tak. Ale jde to. No, tak to je nějaký pěkný obrázek. To je šedý obrázek! Já se beru, tak! Kam jdeš? No nejde, jdu pokračovat, no. Tak. A tady dám turbo maximum. Tak. A už je to točí. Tak se dám... Co tady děláš? Co tady děláš? Koukej, tady se koukám na dopisy, víš? Proč se koukej na dopisy? Koho to zajímá? To je pěkný? No moc Víš, není. to je brutálně slavný? No, to je úplně slavný. A To to můžeme je mít 1 milion korun. Tak, počkej, já to tady dělám. Jak se ty mohli na sebe nalepit? To nemoc, hezky, počkej. Já to Dopisy. Tak je hlavně nerozbíj jako slavný obrazek.
korun. Kde jsou další dopisy? Tak, zkusíme. Tak, to je první, zkus to. My se potopíme. Dobrý. Pašák. Tak, hele, koukej. Co budeme dělat dál? Já budu dělat čum. Nůžky. Už ty nůž. Tak. Jo, a jo, nůžky. Tak, jestli tady je dopis od mamy, ne? Víš? Koukej! To? Víš? To je to! No jo, ty lžíš! To je pravda! Jo, to je lžíš! No ty jo! Že moc skvělý! Nebeď! Jo, já mám taky ten stejný nápad, to dělej! Já to tady všechno vyházím! Tak, Tak, hezky to tady dáme. Jo, tak. Teď to zavřeme. A ty to zapně. Jo, ty to umíš. Dáš si tam turbo. Ona mluví, ach jo. Protože chceš mluvit. Ach jo, a jeď. Ale bude